Tak jdem, pánové. Let's go. Tak let's go. Manfield. Železnice proti nějakým breadcrumbs. Breadcrumbs, vole, let's go. Tak to jedem. Kdo jede? Jeden na straně. Jede, já Štíka. Když to ale rozjet. Tak se to nahulilo hrozně, vole. Pábu luchtem. Tvete, to byl centr století, za to. Čo, lagí. Kde Jana? Luchcále, to. No, a to je píči. Dobrá. Takže já to tam bráním. Borci, domluvte se. Jedu. Před ránu? Tak to bylo ideální. Borci, teď to musíte trefit. Ty jsi debil. Já jsem to hodil na krokodýla. Na krokodýla, vole. No. Au. No jako brej boostík, no. Teď místo toho, abyste tam sváděli boj s proti hráčem, vole, jste sváděli boj bit vám, vole. Asi píš, to musíš. Vám, že to vody budu piče, ne vody budu to do piče. Jo, Good Gamer Tactics, let's go, fishy. Mhm, fine. To někoho jsem rozbil, ani nevím jak. Dneska píš. Píš. Nemůžu, tady odsaď. Tá, na tebe, to je na tebe, nevadí. To bylo pěkně na mě, vole. Ty vole, dám si do brány, koukej. Tak já mám stojíš odlišný vřet. Víš, proč to nikdo netrefuje z tady těch dvou týmů? Nevím, že jsem úplně debilní úplně. Ale neskutečně. Brána! Ty vole, teď jestli tady do brány, tak budu smutnej. Jak se máte dnes jim říkali? Fajnové, jak vy, já nešťastný. Drž dobu, nesmím ti tak normálně. Tak ty moje jo, tak cítlo ti nám zasraná. Jo, jasný. Já mám Honzíka tam tak stišený, aby on tam nebyl vůbec slyšet, víš, protože on, ne, on není vtipný. A on tak na 13%. Ty jsme tak komunisti. Ty jsi škobou. Ale tady jsem dal střel na bránu. My prostě máme takovou moc dostat před tu bránu. Ale my... Stojím úplně na hovno. A nikdo to netrefí nikdy. Třeba to byl centr století. Oh yes, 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 mhm. Krásný. Koukni na to, no ty čurá. Pojď se na to, Jirko. To je ono. Jiří, jsi úžasný. Děkuji. Tak jedem, kdo jede? Já jedu, vole. Oba jedem všichni, 3, 4, 5, 13. Tady jedu. Ty bacha na ten gol! Ne, to nebude. Já nebo chci na to to nohní, ale... Neskutečně. Čím jak se snažil, kala. Ne, jak ty. On si kuzíš úplně mimo. Tak kde bude nějaký kolaps s Lightmanem? Lightman a kolap? To nevím. Ty a dej to tam ale! Ty vole borci! Já nevím, no. My vždycky ty nejtěžší goly trefíme. A pak tady trefíme, jak ono říct, jak se tady volem dáme gol a tady ten dáme. Když dáme gol, vole. Čekáte před bránou? Já to úplně jako nemůžu tady to trefit. No, ale... Tam on mě drží. Kurva spát. Autism is a lifelong condition. Tak to prostě nemůžem. A když jsme dobrý, vole, tak čo je problém? Nevím, Honzík nám to kazíš. Do piče. Jede Štíka. Je slyšený. Oni afkujou ty čuráci. Vždyť to před tu bránu. Jo, ty, co to robíš? Co děláš? Jsem mě narazil. A proč? Já nevím, kdo to píšám s tebe. Proč? Čekej, pust. Vyhrávali. Před bránu. Možná skoro. Já se rejtám, protože to není pro mě. To já si děkám. Já si se rejtám.
Au, já ho držím. Čekáte před bránou? Ano, Edison. Máte to tam, lehce. Kurva, ne, já jsem vlastňáka. To mě vyliš. Ne, ty jsem vybrejnil tak, aby z toho vlastně právě to nebyl. Aha, a stejně z toho. Ano, nebo. Celá stávo za piču. Nevadí, borci, to doženem, tryhard mod. Tryhard mod, jo, borci? Jo, nejedu, jede vohcal. Já jedu taky. To je, proč tam nebyl dřív než on? Třeba tak tohle to byl ty. Tak ono, borci, ale jedem tryhard mod, já jedu do útoční pozice. Ty piče, já jsem čůrák. To je ono. Ty seš tedy ty muž. Jsem říkal, tryhard mod, to je útočná pozice. Jedem další hned. Já jsem pod centr, ty vod. Pod centru, ty. Nevím, jak to. Jedu, pánové. Já se co jdu. To samozřejmě! Borci, nevím, kde je za mnou. Ty, to je ono! Jo! Jo! Pelej to mu způjde, do piči. Ču na to. Pojď se na to. Pojď se na to. Ugáš, ugáš? Jo! Pojď, má ještě 39 sekund jim nakopat prdele. Teď mi to rozprdá. No ježiš, to bude bolet, jedu. Počkej, ono se v tom nepočítá. Mrzej to, to je ono. Pojď, dej gola, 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 gola. Ty jsem čurák. A nevadí, dáme příští. Ale tohle chápeš, už to bylo častější. Brána, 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 borci. Dávám znovu a před... nedávám. Můžu ukrat. Ty vole, jo! Ježiš, my jsme úžasný. Tak kam to letí, ty vole. Tak tohle to musíš vydat, tak nechce. Se přesně hodí do toho, jak jsem řekl, tryhard mod. Přesně, do píči. A jedem, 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 jedem. Za minutu tři góly, no. To je borci, tady to a se teď ne... Vlastňák, kurva. To se teď... Jo! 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 Ale teď rád jsem rodil. Ypsilonem, GG. GGčko. Joj. Dobře, borci, dobře, borci. Easy.